Hledáte neobyčejný stavební pozemek v Praze? Možná jste ho právě našli. Celkem 653 metrů čtverečních ve slepé ulici ve Vírech v pražských Řeporích. V místě jsou navíc vyřešeny všechny inženýrské sítě, tak můžete začít hned stavět. Jedná se o nadstandardně klidné místo a i přesto dostupnost 5 minut na metro ve 100 důlkách. Absolutní třešničkou na dortu tohoto pozemku je výhled do 10 hektarů plného stromu. Sousedí totiž s bývalým skanzenem Řepora, ze kterého by údajně měl být v budoucnu veřejný park. Pokud vás tedy tahle nabídka dostatečně zaujala, neváhejte se mi ozvat a já se na vás budu těšit na prohlídce.